dnes zveřejněné výsledky růstu ekonomiky eurozóny za druhý kvartál, tak vlastně potvrdil naše očekávání, kdy došlo k mezikvartálnímu růstu o 0,3%. Ale je třeba říct, že dnes byl zveřejněn zpřesněný odhad. Nicméně toto číslo je vlastně už druhé v pořadí. Ten první odhad náš byl o něco nižší a tím pádem jde vlastně o pozitivní překvapení jak pro nás, tak i pro trh, který očekával mírně nižší růst. Z pohledu jednotlivých položek, které ovlivňují růst ekonomiky, tak v letošním roce a i v tom druhém kvartále je důležitá hlavně reálná poptávka, neboli reálná spotřeba domácností, která roste, a to jednak díky růstu reálných příjmů. A zároveň ten reálný růst je právě způsoben poklesem inflace, která postupně klesá směrem k inflačnímu cíli. Z pohledu průmyslové výroby v eurozóně je ten obrázek o něco pesimističtější, a to je dáno především horším výkonem Německa, které ve druhém kvartále oproti očekávání nevzrostlo, ale naopak pokleslo o 0,1%. A ten výhled je poměrně pesimistický i na další měsíce, kdy skutečně německému průmyslu se příliš nedaří, a samozřejmě jeho váha v rámci toho celoevropského kontextu je vysoká. Výhled do dalších měsíců je mírně optimistický, a to navzdory právě horšímu výkonu Německa, ale očekáváme, že zlepšit ten výkon eurozóny by mělo pomoci vlastně i očekávané další snižování úrokových sazeb Evropskou centrální bankou. Ale samozřejmě ty rizika jsou, rizika směrem níže jsou poměrně vysoká, zejména z důvodu toho horšího než očekávaného výkonu Německa.